Lidské tělo je živý fotoreceptor. Přijímá energii ze světla, které je pro člověka jedním ze základních zdrojů energie. Bez světla nelze žít. Světlo je životně důležitý zdroj energie. Dopřávejte je svému tělu každý den, abyste zajistili jeho optimální fungování. Modré světlo přístroje Bioptron zpomaluje proces stárnutí, je doporučováno při kožních onemocněních a pomáhá při regeneraci ran. Modré světlo podporuje zachování krásné a zdravé pokožky, která je vizitkou celkové kvality života každého člověka. Ve světě plném napětí a stresujících situací každý z nás touží po klidu a vyrovnanosti. Modré světlo pomáhá odbourat stres. V průmyslově zpracovaných potravinách se nachází mnoho toxinů, které poškozují naše zdraví. Modré světlo díky svému působení příznivě ovlivňuje metabolismus, podporuje sekreci některých hormonů, například inzulínu, a zlepšuje chuť k jídlu. Bioptron, modré světlo. Ceptr.